jenom rád. Na koho se díváš, Jiříku? Pozor. To je hlášení hled. Nahlas. Máš nějaký problém, Jiříku? Můžeme se ještě protáhnout? Slyšnou instruktorku helmu. Ano. Přidá skupina. Skupina je nastoupená. Je nastoupená. Počtu. Velmi velkém. A ten je? Odhaduji tak asi 60. Z toho necvičí nikdo. Cvičí všichni. Děkuji za recept. Hlásil. Kdo hlásil? Cokoliv Jiří. Děkuji. Tak, proběhneme se ještě jednou. Na rozloučenou. Pojďme. Bavíme se radostně. Zachováváme.